Určitě jste si všimli žlutého poprašku, který v tyto dny pokrývá kapoty aut, okenní parapety, listy rostlin nebo vodní hladinu. Jak správně tušíte, jedná se o pilová zrna. A právě těmi se kromě jiného v paleoekologické laboratoři botanického ústavu zabýváme. Proto jsme se s kolegyněmi rozhodli umožnit vám prohlédnout si tento pil zblízka a podívat se na jeho složení. Žlutý poprašek jsme odebrali ze zahradního nábytku v Brně Žepětíně. Byli jsme zvědavé, jestli jsem pil napadal ze zahradních rostlin, například z Vistárie, nebo jsem přiletěl z nedalekého řepkového pole, které se nachází asi 130 metrů od místa odběru, nebo jsem přiletěl z nedalekého listnatého lesa, nebo je jeho původ ještě jiný. V laboratoři jsme náš vzorek podrobili zkoumání. Nejprve jsme připravili preparát pro světelný mikroskop tak, že jsme na podložní sklíčko kápli glycerin, do něj nanesli odebraný pil, přikryli to krycím sklíčkem a provedli mikroskopickou analýzu. Napočítali jsme 100 pilových zrn a zde si můžete přečíst její výsledek. Celkem 89 pilových zrn tvořili jehličnany. Z toho 61 pilových zrn tvořil smrk a 28 pilových zrn borovice. Byl zde i pil listnatých stromů. Líska jednopilové zrno a dub dvě pilová zrna. Čeleď brukvovité, což mohla být již zmíněná řepka, byla zastoupena pouze jedním pilovým zrnem. Zbylých sedm pilových zrn náleželo jiným rostlinným druhům. Pro elektronovou mikroskopii jsme pil nanesli na terčík s vodivým a lepivým uhlíkovým nosičem. Umístili jej do držáku a vložili do stolního skenovacího elektronového mikroskopu. Na snímcích vidíte větší pilová zrna, která patří smrku, a menší pilová zrna, která patří borovici. Řešení záhady Pilová zrna rostlin se musí dostat z prašníků na bliznu, aby mohlo dojít k oplození vajíček a vzniku semen. Některé rostliny se spokojí s vlastním pilem, takže dochází k samosprášení. Většinou je ale žádoucí, aby pil pocházel z jiné rostliny a proto je pil mezi rostlinami různě přenášen, nejčastěji větrem nebo hmyzem. Většina rostlin způsoby přenosu pilu kombinuje – ale vždy je některý převažující. Pilová zrna jehličnanů mají dva vzdušné vaky, které je nadlehčují a umožňují jim létat, nebo přesněji, nechat se unášet větrem. Jehličnany totiž patří mezi takzvané větrosnubné rostliny. To znamená, že jsou opilovány větrem. Protože velká část jejich pilu přijde v musí ho vyprodukovat velké množství aby alespoň některý zajistil rozmnožování. Můžete si to sami ověřit jednoduchým pokusem. Zatřeste větvičkou borovice nebo smrku a uvolní se žlutá pilová oblaka. Naproti tomu řepka olejná je tzv. hmyzosnubná rostlina. To znamená, že ji opiluje hmyz. Její pil je lepkavý, aby se přilepil k hmyzímu opilovači. Pilová zrna se navíc lepí i k sobě navzájem, takže vytváří hrudky. Jsou těžká a dopadají jen do bezprostřední blízkosti polí. Kdo nevěří, přijďte s vlastním vzorkem na některou z našich akcí pro veřejnost, jako je veletrh vědy, festival vědy, vědecký trek nebo Den otevřených dveří. A podíváme se na váš vzorek do mikroskopu. Těšíme se na vás. Ahoj!